Teď sice slavíme 100 let vzniku republiky, ale myslím si, že nebejt tady té doby, kdy byl svatý Václav, tak bychom nemohli slavit ani republiku, takže to, že se tomuhle tématu věnuje festival, si myslím, že ho velice zdařilo počinu. Mě k tomu oratoriu přiměl můj kolega Lukáš Werner, kontrabasista, který hraje v Collegium Marianum, se kterýma to dneska děláme. Asi 3 roky jsme se s tím zabývali, prostě bavili jsme se o tom. Já jsem si četl různý jako knížky a jezdil jsem na místa, kde ten Václav byl, protože mě historie fakt jako zajímá. A pak jsem se seznámil s Martinem Rudovským, což je dramaturg orchestru FOK v Praze. A ten mě navrhl, že teda by se mu to hodilo a že to zařadí do dramaturgického plánu na rok 2015. No a řekl mi to v roce 2014, takže já měl rok na to, to prostě vymyslet, což se nakonec povedlo. Dovolte, abych vám vyprávěl příběh knížete Václava. Jenž v dobách velmi dávných na pražský stolec s kamenným sedl, aby lidu svého, jimž po právu otcovském zvolen byl, spravedlivě vlád. Spolupracovat na takovémto projektu, kde najednou za zády nemám tu rytmickou sekci, kapelu, tak je pro mě to nezvyk. Mnohem víc se člověk vrací do školních let, kdy jsme na konzervatoři četli noty, tak najednou opravdu musíte prostě přesně jít podle not a podle dirigenta. Je to prostě jiná zkušenost a mám vždycky trému. Kostely jsou pro mě místo, kam chodím rád a nemyslím si, že by to, co dneska tady hrajeme, se do kostela nehodilo. Sice je to hluk, hrajou trumpety, hrajou jako bubny, ale je to duchovně myšleno, zazní tam i latinský texty, je to vlastně jako postavený na textu Requiem, což se běžně v kostelích hrává, tak si myslím, že to vlastně jako do kostela patří. Hráli jsme to v Obecním domě v Praze, v koncertní síni, ale myslím si, že třeba takhle v kostele to může mít na lidi právě díky tomu, o čem to je a jak to zní, větší dopad než jenom v té koncertní síni. Však slyšíte.